Zdravím vás, Trčervík, a vítejte u dalšího videa ze hry Dishonored. Tak, my jsme skončili před tím domem a utíkali jsme a nepovedlo se nám s tama zdrhnout. Pokud jste neviděli předchozí epizodu, tak se koukněte, je na kanále. A teďka, já jsem zjistil Kudma, konečně. Ježíš Maria. Aha, Kudma. Jo. Počkat. Aha, já jsem teďka někde jinde. Jo, super. Já už jsem dál dokonce. Tak to se hodí. Nějak ho musíme zapálit. Takhle ne. Tak. Herko, ty trotle, stůj a přestaň mě štvát. Tak, nevadí. Super. Zjistil jsem, kudma se tady má zdrhá. Já se zmukuš. Kudma to rozhodně nebylo. Uhni, vole, uhni. Uhni, říkám. Uhni. Chytej. Debile. Tak, padne na tuhle misi hodně eliku, protože nevím, jak to udělat nějak rychle, po případě nějak zajímavě jinak, než jsem to kde udělal zatím. Tak. Já jsem trošku teďka v rozpacích, protože to bylo hodně rychlý teďka. Takže, šli jsme vlastně z vrchu, zabili jsme Beverly Boylovou, tu bílou, v tom bílém. A museli jsme se tam zmizet. A minulém díle jsme neviděli Kudma. Takže jdeme tu doma, zkusíme to tady mám. Tady nic nebylo. Vlastně bylo, ale jsem neměl se tam jak dostat. Ježíš Maria, oni jdou dolů. Ty, do prčic. Tak a tady jsou stoky. Jinak tam ten chlápek, co tam čekal venku, tak to byl ten, jak po nás chtěl, aby jsme tu Beverly přivedli dolů, což se nám nepovedlo, zkoušeli jsme to. Ale já jsem si nenastavil čas. Tak to je chyba, vydržte chvíli, stejně to načíte, stopky, spustit, výborně. Jsme ve stokách, těžko říct, si nás zajít, tady budou honit, asi, to se mi moc nelíbí. Bo možná ne, co já vím. Ale, stoky. Řekněme si to na rovinu, netuším, kde jsem. A proč mám 20 FPS? Jako ne, že by jsem tam chtěl lozit, jo? Jako, aha, chtěl. No tak asi. Nikde nahoru něco. Moc krásné, jak on udělané, jak on plave a všechno. Celkem rád bych tady našel nějakou rybu, po případě mrtvolu, po případě chodce. Ale tohle nějak musíme otevřít. Což by neměl být zase takový problém, protože my jsme přece korvata, no. Sakra, reflektory. Já se jen kouknu, podívám se na schopnosti poslední ples Lady War. Teď zase mluvám na loď. Schopnosti, kolik máme run? 5 run. My jsme strašně dlouho se nedívali, kde si někde nejsou nějaké runy, což je celkem chyba. A sakra. Tak já plavem. Mám pocit, že i pod vodou se dá přesouvat. Dá, super, tak to by neměl být žádný problém. Ne, hnusné rybičky, pryč tady má. Jsem se mohl nějak nadechnout, teda aspoň měl. Tak super, Samuel, já jsem nečekal, že budeš tady, chlape. Wow, super, tuhle. Tak jeď, pojďme, ještě ne. Tak tohle byla hodně zajímavá mise a hlavně celkem rychlá. Celkový chaos vysoký. Civilista, jednu civilistku jsem zabil, ani jedna runa. To jsou statistiky, to je na nic. Jinak, Dishonored hraju teďka po druhé, jako hraju si ho od začátku teďka a snažím se sbírat hodně run a už se koukám i na ty kouzla, co to znamená, už jsem aj poučený z toho, co jsme hráli, a takže už tu beru úplně jinak tu hru a snažím se co nejméně zabíjet a plížit a jde to, celkem jde to, jak máte už taky ten menší skill, ale já ještě nemám moc velký, tak je to lepší a
Zajímavě se tou hrou prochází po druhé. A já bych se určitě snažil, i kdyby jsem hrál toto znova, tuto misi, tak abych ji nezabil. To si myslím, že určitě. Něco s Lordem Pentonem, nepřečetl jsem si, co? Lord Gregan, hlasuje Lord Penton. A proč zrovna u něho? Jo, tady je domovina, runa 23 metrů, no to je nádhera. No to je nádhera. Dětka, to je nádhera, počkej. Vylezem nahoru, duknem se na tu runu, co to je? Ne, nahoru jsem řekl. Pustí se skočit. Ne, nahoru jsem řekl, tak jsme nahoře. A runa je tady runa, to ani moc hledat nemusíme. Upozornění pro občany Dunwallu. Maskovaný zločin se podle všeho ukrývá v karanténě. Aha. To není moc dobrý. Protože zřejmě už asi ví. Nebo tuší, kde máme hledat. Já úplně čekám, že to tady jednoho prostě, jednoho krásného dne, nebo spíš to moc krásný nebude, ale že jednoho dne to tady přepadnou a budeme muset s tady utíkat a úplně a pak... Netušíme si, něco takového se stane, ale rád bych to celkem viděl. Co to je za stroj? Zajímavé. Druhé čtení. Nazdar Piero. Bruska Svěrák. Nějaká spočítačí výrovnou. Berem všechno, protože peníze jsou důležité, než bychom jich měli zrovna dvakrát hodně. To, co máme my teďka, jsem já měl. Vlastně já mám teďka, když jsem ve třetí misi. Musí se hodně hledat a je také o něčem úplně jinačím. Tak, Piero. No, Piero. Jo, koukneme se, co máš na výběr a když tak si něco vyběrme. Ano, téměř, rád bych si něco koupil. Koupil dokonce. Žiletková mina, mám všech 5, 10 nábojů, 7 z 10. Určitě si myslím, že šipky bychom si mohli doplnit, protože teď to bylo celkem vokoule. Přesnaž kuše a dostřel kuše. Vlšní korový pistole byla uspávací šipka. Přesnaž kuše a dostřel kuše. To jsou určitě dvě vlastnosti, které ta kuš by neměla postradat. Stišuje kroky, odemyká tiché boty 2. Kapacita nábojů a šipek. Kapacita si myslím, že je víc než dobrá a velká. Tak si vezmeme přesno z kuše. A dostřel kuše. A možná bych normálně ještě ty tiché boty prubnul. Kolik to stojí? Za 400 pade. A to si v tuto chvíli můžeme dovolit. Celkem bych se ho lekla takhle u potkar večer na záchodě. Zprava do posvota, to zprava je pro muž, pro tebe, muži zmaskot většiny, tady bez všeho postelené, když bude čeká zprava, to ti to posílá. Prostý sluha, zajímavé. Počkat, u postele, tam byl amulet aj, to si potom musíme přečíst, doufám, že si na to vzpomenu, ale nebo ne, jdem zatím netka. Celkem zajímá, kdo to totiž psal, prostý sluha, třeba se něco stane, jak jsem řekl. Opravdu netuším, uvidíme, co nám tato hra nabídne dále. Ale já se jdu kouknout. Co jsem teda u té postele? Co jsem si nevšiml. Tady je ta zpráva, anonymní zpráva. Ať si kdo si, musím ti poděkovat, že jsi ušetřil aspoň čas Mary. Všichni máme své nepřátele, zvláště my ženy z rody Boilu. Dokázal jsem laskovat za to, co ti služil. No to, co jsem přidal jenom ze svých služeb. Z dalšího, který zná někoho, kdo zná tebe. Ještě jednou. Toto jsem přidala jednomu ze svých sluhů přes dalšího, který zná někoho, kdo zná tebe. Hezky, hezky jsi to vymyslel. Když už se naše cesty nikdy neskříží. Takže, Hergot, bolí mě v krku něco. Co to bylo za úkol? Takže jedna ze slečen Boilových nám poslala tuto celkem zajímavou zprávu o tom, že nám děkuje, že jsme ji ušetřili a poslala nám amulet, což si myslím, že je víc než dobré a že jí určitě děkujeme. Kdybys tady byla mezi námi, tak ti poděkuju osobně, ale bohužel ne. Čus.
učiněná zmije. Noc korvo, obávám se, ale že ještě vidím konce. Havelok a Martin pro vás. Havelok. To je jeden z těch sluhů, ne? Typuju. Nevím, to jistě není náhodou někde něco. Je temný zrak. Oh, to je úžasná věcička. To se mi líbí. Ukáže nám to všechny. Co tam leží. Ještě také zvláštní, když nevíte, kudy máte jít. To jsou dveře. Je něco v tom baráku ještě? Jo, já jsem nic nepřehlíd. Já si určitě budu dávat zastavení času. Chci si vylepšit, potřebuju na to pár run, určitě. A to až později. Nazdar. Korvo, Emily se schovala, začala to jako hrát, teď mě treste, jestli vidíte, pošte zimě, aby se vrátit k učení. Dobře. Emily, ty zlobidlo. Kde seš? Nadí někde v hospodě Emily, jestli ty nejseš v kanále, Emily! Jdu tady vsudu. Ona by to byla schopná, děvčíca jedna. Ale jako tady teďka... Musím tě říct hoňku, ty. Tady tác opět jde pod... Určitě není špatný vybírat tady ten hotel, jako, je celkem zvláštní, že to nikomu nevadí. Bethesda vytvořila tuhle tu hru, což už si myslím, že určitě víte. A Bethesda taky má pod sebou Skyrim, což si myslím, že 100% víte. Asi jinak vám to říkám, ale ve Skyrimu cokoliv vezmete takhle do mě, u někoho, tak vlastně to vyvolá v tom člověku, pokud vás uvidí, poplach nebo nic takového vlastně. A pak se k vám chová jinak, že to v téhle hře není, to bych asi nepřežil. Pravdě, já Skyrim mám rád, jen takový čistě. Čistě můj názor. Nazdar, panové. To udělal spil k tomu, aby se tento okamžik skal skutečností. Takže zřejmě tady tohle bude nejtěžší, nebo Lord Regan na dosah. Takže utočíme na hlavní pilíř vlády, které se chceme zbavit, což je Lord Regan. Se nejvyššího bodu strčí podporu všeobecnosti parlamentu, svou finanční oporu, to je taky z dobré stráže. A také Sokolova, který je pro ně vyrábí bez... To je vzema, že všechny zbývající muže, kteří jsou věrní. Takže půjdeme do Dunwell Tower zabít. Nejbližte na vše zážu. Do blízkosti čeho? Běží nedaleko z Dymadla. Vy v ten hrozný den, když to vše začne, tam půjdete a skončíte to. Hodně štěstí, kurvo. Tohle tím pádem by vlastně mohla být taková buď předposlední nebo poslední mise, kdy se zbavíme toho nejhlavnějšího, proti kterému stojíme už od začátku, což je ten Lord. A po oblasti podívat se. Vchod. Jednička vchod. Dvojka první patro, trojka. Jasně, takže tady mám vlezeme, půjdeme tady mám, tak. Tudle zjevně tady tohle co? No to je balkon. Vyznám se v tom asi jako krysa. Krysa v botě, ty. Zavři se skřínko papír. Havelku, bravo pana Lore Ganzeri, je v tom posledním parlamentě osvědra a přišel s podporou rodiny Pendletonu. Ale jak jste říkal, ztráta podpory skupiny Kondo to opravdu zbrzdila, takže to taky byl určitě zvláštní krok a proto neuspěl ani Ganzer. Váš přítel zevnitř, takže určitě někoho tam mají. Klíč od hospodářských pokojů, ta by mohla být zamčena Emily. Emily! Tady splachneme. Říká se nedá tady splachovat. Ale na to bychom mohli použít temný zrak. Ber to. Pendleton. Sedí na motorce nebo co? Hmm.
To je Emily, že jo? Vypadá tak jabko, ale asi to bude Emily. Co to je? To fakt vypadá zvláštně. Ona fakt je dole? Ještě mi říkejte, že já měl pravdu. Ale protože tady vůbec nic nevidím, tak já si to vypnu. Co to je? Fuj. Vypadá jak vajco, tyjo, nějaký. Ale tak to je, to je hnus velebnosti toto. Co to je? Co to je? Já chci vědět, co to je. Že to bude nějaký hovno. To bude meziplanetární ouno. Nebo rovno nějaký. Fuj, já jsem si, že to je smotaná Emily, to je smotaný nějaký bůh ví co. Myslím si, že Emily strany najdem, tam je nějaká ženská na mopedu a tady je to. Alebo někde venku, děvčica. 14 minut, tohle video bude kratší, myslím si, že nemá cenu to tady nějak protahovat, co celý. Celda. Máme jít za Samuelem, myslím si, že tam dojedeme a že to asi pro dnešek ukončíme, já to nechci nějak moc ještě okecovat. Spíš by mě zajímalo, kde je ta Emily? Klíč od Humpic, což nemáme, že? Ny. Nějaké to srdíčko, srdéčko by se mi hodilo. Nebo že by mohla být někde tady. Slečno Emily, ukažte se. Vy sice hrajete schoňku budem hrát. Ale, pokud tohle není zase nějaké ouno, tak si myslím, že to je naše slečna. No nazdar. Mám ju. Často si tak hrajem, no jasně. Tak, myslím si, že teďka... Jo, v prvním díle. To bude časy. Jsem z toho špatná si vezmu, jestli to jako, je to dárek. To bude amulet kostěný, podle mě. Doufám, že za to něco dostaneme, třeba pusu. Runu? Jak jsi to mohla dát pod poštaři, že je to velká kráva? Co to máš za poštaře? Asi tak velký to není, ale to je jedno. Tak myslím si, že žádnou odměnu jinak už nedostaneme, že tohle je víc než dobré. Lalala. Utíkej, slečno, utíkej. No nic, vidím to následovně. Jdeme za ním. Jdeme za... Za samík. Ne, prdle, že jsem ho... Au! Ujela mi ruka. Máme boty, máme... Umím udělat cokoliv, téměř. Dobré, tak bych chtěl hodinky s vodotřískem, takové ty velké, takové ty, co máme u nás. Přemýšlím, jestli to má cenu. Já si udělám 15 šipek. To si myslím, že určitě budeme potřebovat. Já nemám žádné peníze. Jak nepokojící. Schopnosti. Počkat, tady tohle je Lord Regent. Cena 2 runy. Tak to si určitě koupíme. Aktivně si skýnice. Konám sebe a zkoumíš čas, jak to nás koupit, zkoumíš, když končí opět ten skýnička. Dobrá. Cena 8 run. Ty vogo. To je drahý. Ty vogo, tak to. No, 8 run. Dohaje. No to je asi jedno v tuto chvíli. Nazar seme. Jo, je na něho. Musíš si toho kašlu zbavit. Ale já jsem se ještě nerozloučil se Emily. Třeba už se nikdy neuvidíme. Co se dá dělat? Ježíš, to je hrad, tyjo.
Tahle mise bude tak na 3 díly, typu. Či na 4. Uvidíme, jestli ta mise bude poslední nebo ne. Návrat do věže, že já zukončím vládu Lorda Reganta, aby Emily konečně mohla posednout na trůn, musí se vrátit. Tam dej si kdysi posunout jako Lord Regan, však trpí silným stihomanem. Že předíl si těžce zabezpečení ukryt tam uprchne. Aha. Ty vogo, no. Takže pokud my spustíme poplach, tak Lord Regent uteče do ukrytu. Tady jsme přece v prvním dílu přijíždili. To si pamatuju. No nic, vidím to následovně. Moc krát vám děkuju, že jste se koukli na tento díl. Pokud chcete další, dejte like, v případě odběr. Určitě bude další, protože tuto sérii chci dohrát a těším se na konec, protože podle několika zdrojů konec má být velmi, velmi zajímavý podle toho, jak jsme procházeli hrou. A uvidíme se příště. Tak jo. Myslím si, že... Aha, takže buď on nebo já. Jak to tak vidím. Tak jo. Uvidíme se příště. Čauec.